V dnešním videu, dámy a pánové, spojíme dvě zajímavé věci. První věcí bude tsunami a druhou věcí budou megalodoni, nejenom jeden megalodon, proto to říkám, kdo by nevěděl, co je megalodon, je to takový ten obrovský žralok. Pokud tady bude třeba takových kolik 3,5–4 tisíce lajků, víte co, 4 tisíce lajků, dej tam ten like, teď já vím, že ho dáš, tak to bude naprosto super. Taky nezapomeň sledovat Instagram a YouTube, kde jsou různý soutěže o GTAčka, zákulisní život. Mrkni se na tady ten úžasný merch, když si koupíš ten úžasný merch, rostou ti svaly. Ne, dělám si srandu, já žádný nemám. Pojďme se vrhnout rovnou do videa. Jak můžete vidět, máme tady dneska Trevora, no a máme taky zaplavený město, jo? To asi můžete vidět, že to město nevypadá úplně normálně. Los Santos je tak trošku zaplavený, samozřejmě zaplavený už jsme ho měli několikrát, ale my do něj dneska přidáme megalodony a dáme s nima určitou jakoby challenge, jo? Jestli nevíte, co dokážou tady ty megalodoni v GTAčku, tak uvidíte sami, ale dokážou skákat dost vysoko, takže i na tady té budově budeme za chvilku ohroženi. No a první challenge, kterou my si tak jako ze začátku dáme, tak je to, že já svoji postavu, počkejte, já tady svoji postavu takhle přesunu, dejme tomu, na nějaký výchozí bod, což znamená třeba sem. Sem přesunu svoji postavu a odsaď já se budu muset dostat pomocí samozřejmě super jumpu. Kdo by nevěděl, co je super jump, tak je to tady ten nádherný velký jump, tak se budu muset dostat prostě na souš, tam kam se megalodoni nedostanou, logicky. Aktuálně všechny ty červené tečky, které máme na mapě, jsou megalodoni. Počkejte, já vám chci jednoho tak opatrně ukázat, ale oni po nás prostě půjdou. No podívejte se, jima se to tam jenom hemží normálně. No a samozřejmě všichni tyhle ty megalodoni nás tuhle tu chvíli chtějí zabít. Vyloženě nás chtějí zabít. Jsou to naši nepřátelé, takže počkejte, boom. Přeskočíme na první barák a nesmíme se nechat sníst. Viděli jste to, tak to bylo hodně těsný. To bylo hodně těsný a podělej, Ježíši Mare, už jdou zase po nás. Ono takhle to nevypadá. Jakože to je nebezpečný, ale uvidíte za malinký moment, cože on jak nás mohl stáhnout, sebou, jak je to možný. OK, žijeme, co se to stalo, podívejte se, přežili jsme to, absolutně nechápu, jak, kam, jak, nebo proč nás takhle vymrštil, ale teď budeme muset přežít ještě druhý kolo, tamhle ten už se na nás chystá, podívejte se pod nás, no ale my to budeme muset zvládnout, podívejte se, ten už jde po nás, ale já si říkám, ne, kámo, pěkně jsi mi pomohl, jako pěkně mě boostnul, musím říct, a tamhle ten jde po nás. Hlavně opatrně, že bychom to dali hned na první pokus. No nevěřím tomu. Hlavně Trevore, teď to nesmí zkazit. Podívejte se, megalodoni jsou zanechaný někde v minulosti a ne, já to zkazím teď. Tak tohle to není dobrý. My spadneme do vody a jestli spadneme do vody, tak jsme rovnou ryb. Pojďme, rychle. Tam už jeden plave k nám, No to si ze mě děláte srandu. To si ze mě normálně musíte dělat srandu, protože už jsme fakt kousíček od toho místa. No ale já jsem teď spadnul pod vodu. Už pluje, počkejte, zkusíme se mu schovat. Ne, ono to nejde. No tak to jsme. Ani za boha jsme se mu neschovali a přežijeme tohleto. Ne, nepřežijeme. Ajajaj. První pokus se nám úplně nepovedl, já bych to zkusil minimálně ještě jednou, tentokrát jich tam dáme ještě víc, aby to byla větší challenge a pak si s tím zkusíme další věci. Tentokrát jsem si dal teda výchozí bod tady na Maze Bank. Pár hladových rybiček, trošku přerostlých, nasteroidovaných rybiček je spawnutejch a já teď vyzkouším tady z Maze Bank. Přímej ne, já nechci úplně napřímo, aby to nebylo úplně zase easy peasy. Takže musíme dopadnout aspoň ještě na dva baráky, než se dostaneme na souš. Jo? To je challenge, kterou musíme splnit hlavně kvůli tomu, aby jsme to samozřejmě takzvaně keep it challenging. Musíme to nechat keep it challenging, což znamená furt jako musíme to mít jako menší challenge, takže na jeden jsme spadli a teď ještě musíme spadnout na dva mezi baráky, aby jsme se vůbec mohli někam posunout. Teď se pokusím třeba nejextrémnější věc, kterou, jo, dobrý, to se nám povedlo, like boss, a víte proč jsem boss? Protože mám tenhle ten merch. Ne, dělám si srandu. Dobrý. Vytvořili se nám další dva nepřátelé, ale ty vypadají, no ty jsou hodně blízko. Ty jsou sakra hodně blízko. Ještě že jsem spadnul na tady ten jeřáb a teď pokud se nepletu, musím spadnout ještě minimálně na jednu budovu. No, jenže no tak to snad ne. Oh, tak to viděli jste to, tak to bylo hodně těsný. To musím říct, že bylo extrémně těsný a teď už je na čase odsaď prostě na dobro vypadnout. Tak, pojďme. Výborně. Ne. Tak dokonce dopadneme ještě o jednu budovu víc. Ale, no tak, ježišmarja, už mě zase málem dostal, pojď. Já jsem spadnul teď do vody, no to snad, to mi nedělej tohleto, to mi nedělej. Prosím vás, dámy a pánové,
já jsem se propadnul pod mapu, vážně jsem se propadnul pod mapu, jo, no tak to si děláte srandu. A pojď, hele, já možná někde vyplavu, sice nevím, no jasně, on mi nedá pokoj, hele, já si myslím, že tady jsme prostě pod mapou, no. Tady jsme úplně zčista jasna pod mapou a on mě zase uchopil, takže ryb naše duše, nejsme ryplí, pozor, máme šanci přežít, Trevore, prosím tě, schop se, tak výborně, hele, tady už jsme totiž na souši a on podle mě proti nám nemůže, kámo, takže on nám vážně ještě pomohl ven tady z toho problému, jo. OK, dáma pánové, vypadá to, že první challenge jsme zvládli, vypadá to, že jsme to nějak tak dali, sice nevím, jestli úplně zdařile, ale určitě se to počítá, ježiš, teď hlavně nesmím umřít na nedostatek staminy, no ale vidíte, že první challenge jsme zvládli, no a teď si dáme několik zajímavých challengeí, který budeme muset dál splnit, takže jdeme na to. Trevore, ty se pořádně opláchni a my jdeme na další challenge. OK, vzhledem k tomu, že první challenge jsme jakž tak zvládli, tak tady máme challenge číslo 2 a to bude pomocí tady té dřevěné loďky projet vodou proti zase megalodonům. Tentokrát to nebudou vyloženě naši jakoby nepřátelé, ale když se jim nebudeme líbit, když budeme v jejich blízkosti, tak samozřejmě nás můžou zabít, ale nepůjdou jenom po nás, jo, půjdou i po ostatních, takže to bude zajímavý, samozřejmě, kdyby šli jenom po nás, tak to asi nezvládnu úplně nejlíp, tak počkejte, hele, a už jdou podle mě po nás, já se tady jenom tak projedu, nic se neděje, bum, tak výborně, projedeme se tady kolem nich, nic, všechno je v pořádku, dobrý kluci, nechte mě bejt, ježiš, tamhle ten už skáče, to není dobrý, jako může se teoreticky spawnout, co se to teď právě stalo, to jsem nepochopil. OK, máme, ne, jeden jde normálně po nás, další jdou po nás. No a co se přesně může stát, že se stane z toho killera, který nejde jenom po vás, tak se z něj může stát váš enemy. A tamhle toho jsme asi hodně naštvali, počkejte, zkusíme se mu ztratit ve vlnách, ajajaj, to není dobrý. OK, na loďce jsme to nezvládli, ale třeba ještě přežijeme, třeba nějakým způsobem ještě dokážeme přežít, co? Ne, to není dobrý. Tohle to vůbec není dobrý. Do prčic. No tak tady v těch vodách jsme ztracený. Ne, nech mě bejt, třeba kámo, co, dám ti uplateček, dám ti, já nevím, maso nějaký, i když žádný nemám, tak já ti něco dám, jenom mě prosím tě nezabíjej. OK, teď mě stáhnul dolů, tohle to nebude dobrý. Dobře, zabil nás, chápu, tohle se úplně nepovedlo, takže to asi vyzkoušíme znova, nebo vyzkoušíme to znova. OK, dámy a pánové, myslím si, že teď jsem to vyšperkoval už úplně, protože přece jenom s tou minimapou to bylo trošičku nefér, takže teď nevíme absolutně, samozřejmě zase nemáme proti sobě vyloženě nepřátelé, co jdou jenom po nás, ale teď vůbec nevíme, kde na mapě se nacházejí tyhle ty žraloci, ty megalodoni, a zase budeme muset projet touhletou loďkou tady kolem nich, takže mám pocit, že to bude dobrý průšvih. Hele, tamhle vidím ploutev jednoho, ale ten vypadá, že je malinko v autu, tak uvidíme, jak to bude v realitě, tak pojď hlavně v klidu. Hele kluci, já tady jenom projedu, nic se nestane, buďte v klidu. Úplně jo, já vás tady neruším, nebojte se, ježišmarja, ježiš, oni jdou po sobě, ne, oni jdou, ne, dobrý, možná jdou po mně, počkejte, tak, já vás neruším, v klídečku, nic se neděje, ne, ten jde po mně, ajajajajaj, rychle, musíme proplouvat, dal jsem teda tsunami, kde nejsou tak velký vlny, přece jenom nechceme, aby nás tolik teď rušily ty velký vlny, takže já pokračuju docela zdařile, hele, musíme se hlavně v klidu dostat na souš a bude všechno v pohodě, atlete. Ne, tamhle je jeden, nic se neděje, tak dobrý, všechno je v pohodě, hele, dobrý, nikdo po nás zatím očividně nejde, pojď, už tam budeme, podíváme se za náma, nikdo není, hele, tady vedle nás, a do prčic. Jo, co se stalo právě teď, pojď, plav, Trevore, pojď, už mě zase má, to je parchant, to není možný, já ani nevím, kolik mám životů, ale hele, zase jsme to přežili, jsme sice pod mapou, ale to vůbec nevadí, protože jsme to přežili, takže rychle vyplav nahoru, prosím tě, tak pojď, a kde, co, ježiš, my jsme fakt vyplavali, jasně, on nás nenechá, já už musím mít normálně zlomek životů, jo, já musím mít fakt úplně zlomek životů, ale pojďme, hele, jo, vyplaveme tady pod mapou nahoře, super, a teď se mu musíme hlavně schovat, tamhle už je souš, tak pojďme rychle, oh, do prčic, jo, dáváme to, dáváme
dáváme to. Yes, povedlo se nám to, podle mě se nám to povedlo, počkejte, ještě musíme rychle, já se podívám, schválně si zapneme teď mapu a podíváme se, kolik máme životů, jo, to by mě fakt zajímalo, kolik máme životů a hle, za stolik nám neubral. Abyste, prosím vás, abyste měli důkaz, jako, že nemám nesmrtelnost, tak když se tady podíváte, tak nesmrtelnost by byla zaplá tady, jo, ale ona je červená, takže nebojte se, nemám nesmrtelnost. No a já si myslím, počkejte, doplaveme rychle tady na souš a ježišmarja, chudák Trevor, jak má zakouslej ten krk, kámo, myslím si, že v realitě už by si byl jako trošku kantáre, ale tak důležitý, že jsi to přežil, raduj se ze života, můžeme si rovnou třeba zahrát golf a máme vlastně ještě super jump, na ten jsem úplně zapomněl. Dámy a pánové, já si myslím, že jsme dokázali zvládnout v dnešním videu spousty, nebo dvě základní challenge, takže pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně tady zanech like, napiš nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau.